Vypni to, Maciku. A ty dělej, nikdo to nezdržoval. Ne, dělej. Tomáš, Hýbej! no dělej. No, tak dobře. Tak dělej, my ti dáme čokočku. A jak? O, mě? A jak? Ne, na břicho, na srdce. Brně, no. Ale zpívej a nesmíj se. Dělej. Breči. Ne, nedělej tady opici zase po klíně. Dělej na ty. Já chci slyšet. Nebo tam půjdu s tou bedkou. Dělej. Na to Lína dělej, ne?